lidi, vás vítám další, dneska to bude fidget spinners. Dneska vám představím všechny fidget spinners. Když se divili, proč tady mám ložisko, je tam seklo. Bohužel. Mám další dva nové. Jej! Bitmin. Zlatý Bitmin. To by se líbilo gamerovi. To je super, to je nejvíc. A to jsem. Už mi jde vidět postav. A už to mám tenhle. Jo. Yes, fitness, dvojitý. Zlatý. Jau. To je 4, tento má 4. Ještě jeden je takový zlatý, ten má taky. Hotovo. Problém, víte, já jsem to rozebral a na tom se mi to právě seklo. Hotovo. Počkejte, hned jsem tady, jo. Jsem zpátky lidí, vezmu si jenom stopky, nastavím na mobilu. Dám to třeba na tu krabičku tady. Stopky, 3. To jsem roztočil hodně málo lidí. To zastavit, znova. Tak, uvidíme, kolik se to bude točit. Lidi, nebudu tady se to roztočit. To je hrozné lidi, protože to točí. Málo roztočí. Na prdě to nebudu teďka dělat. Jdeme na další triky. Bezměnovka je fakt super. Když tak vezmu, tak proti tomu je to úplně velké. Když tak mám ty dvě ložiska. Je to fakt větší. Nemám žádné světící. Kecá, mám tady. Včera byl nějaký malý streamek, ne živě, ale půra. Mě to živě nešlo zapnout lidi, protože jsem mi lagl počík. Takže stream mi nešel, no a ten bych ani nemohl teďka natáčet. Hej. Já to mám si zaražené, to ložisko, co mám zpětnou. Kůník. Boh, to tam vidí. Jo, ani víte, jak ty ložiska jsou úplně, to je, vidíte, ale úplně maličká, tady nahoře je to úplně. To je největší problém. Jsem našel fidget spinner, víte, a ten se mi líbí taky, ale no, to tady nemá problém, že tady není to klítko. Tak tím. Ono se to točí lidi i v té krabičce, myslím. Za 100 lidí. Totem byl za 140 korun. Kamarád to koupil za 800. Vidíte, je to točí i v té krabičce. Jo, protože to nebyl fakt levný. Měli tam ještě nějaký, tady ve městě, ne, v Víčíně, tam měli ještě nějaký zlatý, měli tam takový malíčkej, ještě s těma zrcadlama takovýma. Toto. Úplně pěkné to bylo. Hustý. Nevím, jaké triky bych tady mohl.
jo. To se mi nejlíbí lightriky. Já to zkusím s toho tím. On úplně vibruje lidi. A to na tom nevadí, to je úplně skvělé. Ten Vojtek, to by se líbilo gamerovi. Což nebyl takový maličký lidi. Jak kdyby... Nebo prostě tam bylo kolo, takové kulaté, jak toto, akorát to bylo trošku větší. A měl to tak kdyby taky kolečko, tak ono to mělo takové úplně zakroucené ty a byl taky vypadal hustě. Hodně tam bylo to těch duhových. Byl tam takovej a zadělaný s těma taky duhovej. To je fakt hodně duhový. No to je. Mají to mají u dračíku mají úplně, u dračíku mají dolar, ten si taky budu kupovat za 400. A je to fakt hustý. Jsou tam jenom 4 nebo kolik, nebo 5. Byl tam i ten sebíkův, co má takový zlatý. On má jak kdyby takový a má ho jak kdyby teďko ještě toto spojené. Když si představujete tak to má ještě spojené tak dokola. A když tak tam má, on tam nemá ty ložiska prostě v tom. To je nejvíc na prd. Ale lidi, jak by se s váma asi chtělo rozloučit a čau.